tři, dva, jedna. A první polívek. A vidíte jízdu Víta Padáka, který jde na prvním místě a na druhém místě v těsném závěsu Radek Flek. A toto je prostě bez komentáře. Tady jede Lukáš Žibrík na třetím místě tuším. Bílá korveta. Tam má někdo problém. Chtěli jste sami za to vypnout. Opakuje. A opět první dva jezdci popřední. A vlastně během chvilky budou mít jezdce okolo. Auto skončilo. Tak na první místě opět soubojí Padáka. Oba vozy v těsném závěsu. Takže prosím ty pomalejší jezdce